Já vás vítám u dalšího dílu naší Carlos Show. Dneska sem přijdou dva opravdoví frajeři, ke kterým mám obrovský respekt. Jeden z nich byl pro mě velice těžký úkol ho sem dostat, protože on už se dneska do akce moc nežene. Už má natažený trenérský papuče a už toho moc nedělá. Ale pro mě naštěstí teď zase začal makat a připravuje se na svůj boxerský zápas, který bude za pár dní, 27. prosince. Takže doufám, že v tom makání bude pokračovat a že jednou se mě splní ten můj vánoční sen, ta naše odveta konečně. Všichni určitě dobře víte, o kom mluvím, ale já si sem napřed pozvu velkýho frajera, našeho kamaráda, který je výrazně starší než my. Je to československá legenda hip-hopu a do klece nebo do ringu jde, i když vůbec nemusí. A já si ho za to strašně cením. Dámy a pánové, přichází Rytmus. Vlastním jménem Patrik Vrbovský je slovenský rapper, popový zpěvák a zakladatel skupiny Kontrafakt, který vystupuje také sám či ve spolupráci s jinými týmy nebo zpěváky. Je označován za jednoho z nejvulgárnějších, ale i nejnadanějších ve svém oboru na Slovensku. V roce 2018 se střetl v boxerském zápase s českým kolegou Marpem. Souboj na body prohrál, ale dokázal, že má srdce bojovníka. V červenci 2019 se mu narodil syn Sanel. Na pódium Carlos Show právě přichází Rytmus. Posaď se u nás, kam chceš, okay. Doprava, doleva. Já ti tady namíchám naše sportovní pití. Tím bych začal, jak jsem říkal na začátku, to, že jsi vlastně rapperská legenda, o tom se bavit nemusíme, to ví každý, ale ne všichni vědí, jaká to je dřina líst do ringu. A speciálně, když to nepotřebuješ. Mě to živí, já to dělám celý život. Co tě vede k tomu? Že díky lezeš, moc, díky moc. Že lezeš mezi tyhle ty frajery. Já si myslím, já jsem nad tím premýšlel, že připomínám si to, odkiaľ som. Takže to znamená, že už by som nič asi nemusel robiť, sedieť doma a chodiť si po dovolenkách a užívať plody, ale toto ma tak jakoby drží dole. A v nekomforte, takže túžba po nekomforte, lebo nejak psychologicky ma to nejak tak drží, že idem trnistou cestou nejakou. To sa mi páči, vieš, že ideš trnistou, stále, neustále niečo riešiš a neustále v niečom na sebe pracuješ a neustále je okolo teba nejaký tlak alebo niečo, čo sa nedá a proste, keď si splňaš takéto všelijaké prekážky, tak dobre sa ti zaspáva a aj stává prostě do dňa, že milujem tento život. První věta, co jsi řekl, že jsem zmínil, odkud seš, o tom jsem se teprve chtěl bavit, no málo kdo ví, že ty jsi vlastně Čech, narozený v Kroměříži. Tomu ver. Slovenská superstar, narozená v Čechách. Já jsem jim mluvil po česky normálně. Jo? Do 5 let jsem bydlel v Přerově. Ty, ale to že, jak se, moje paní už bydlí 5 let u mě a po česky řekne ani slovo. No, bydlel jsem tam a mám na to krásné vzpomínky. Jako. To mě možná malinko trošku vysvětluje, jak říkáš, bej v té nekomfortní zóně. No, já to mám trošku jinak. Já vždycky, když vydělám nějaký prachy za zápas, tak je hnedka utratím, abych byl v nekomfortní zóně. Koupím si nějakého krokodýla nebo sluně, víš, abych prostě musel makat. No. Ale lidi, co nemusí makat a zažívají takový bomby, jako ty zažíváš a v tom zápase, tam opravdu ukázal srdce. Tam už to asi bylo na hraně, kolikrát si musel říkat, sedu na to, nebo pojedu dál, protože několikrát si byl, jako kdyby já vstával. Byl tam ten moment, v druhém kole, jsem si hovoril. Normálně vím, že mi prebleskl nějak hlavu, že však vykašli se na to, však dostane za to peniaze. Ale vzpomenul jsem si na to, že byl jsem připravený aj na tu krízu. Pamětám si, že aj Atilovi jsem hovoril, že z knockoutu ma chcem vědět, že jaké to je. Tak prostě padl jsem na zem a začal po mně kričat, že stávaj! Prostě, no toto presne sa mi nejak som si spomenul na toto a som sa normálne postavil, lebo ten knockout je vlastne... Příjemná vec? Ty možno keď si pamätáš, tak mne to ako nechutilo. Ja som sa aj otočil, aby som si klakol a nazbieral sekundy, aby som predlžoval čas. Vieš, čo myslím? Ale tady se ukáže, ako kdybyste chce bojovníka, protože vlastne, jak ty říkal, vemu love a nechám toho, ale tam ti teprve v tom ringu ti dojde, že ty peníze až ta poslední věc, víš, že jde o ten hype, že jde o ten boj.
A ty peníze byly na posledním místě, proto se stával. No jo, ale byl tam ten moment, který mi hovoril, že však vykašli se na to, že prostě to rásce si, že či to dám, alebo nedám. A vybral jsem si, že dám to a vidíš. Já tenhle ten moment, o kterým ty mluvím, mám každý den v přípravě, kdy se ráno zbudím a říkám, vykašli se na to. Ale pak loupnu nějaký prášky, no bolest nějaké nakopávat, že extrapitu a zvedne mě to z postele. Ale to si myslím, že má zápasník v přípravě každý den. I teď si kolikrát, když přijdeš zbytej ze sparingu, kolikrát ten sparing je horší než zápas. Ne teda tvůj zápas byl jako kdyby extrém, jo? Jak si jel kolo za kolem. Tak si musíš říkat, když přijdeš domů zbytej, monokly. Víš, já normálně nevím, či jsem jakože nějaký pošahaný, ale já je napíšem jako trenérom, že to bylo málo, že chcem jakože viac. Lebo vím, že toto je to, čo ma připravuje na ten zápas. Srdce bojovníka. A jak se ještě dokážeš naladit, to je třeba věc, kterou i já jako zápasník nepochopím. Já dost dobře dokážu pochopit, když jsi šel proti Marpovi, kterýho doufám brzo, až se uzdravím, budu mlátit já. Tak to dokážu pochopit. Vy jste konkurence, rivalové ve zpěvu, tak rivalové i v boji, ale teď bys měl zápasy s Borárošem. Já, co jsem tak sledoval na sociálních sítích, vy jste normálně kamarádi, vy se vídáte, bavíte se, ne? Není to mezi váma nějak jako vyhypovaný? Jak se připravuje na takovýhle člověka, kterýho jako kdyby respektuješ, znáš, uznáváš? No, jako respektuju ho jako takto, jak jsme, ale je to šport. Jakože určitě mi dá zapravdu, že ty keď těž asi přijde s kamarádom a jednu ti najebe prostě na hlavu, tak si to prostě nenecháš, ne? Lebo je to šport. Přesně tak. Víš, v tom športě je úplně jiná emocia a jiný adrenalin a vibe, jak keď se bavíme teraz, víš. Je to prostě... No, kdo sa lepšie pripravil na ten šport, tak to tam ukáže. Ale ja som zase není, že s Gáborom nejak, že si voláme každý deň, alebo čo vieš, že rešpektujem ho. Protože vlastne tvoj kamarád je Atilka, on trénuje vlastne Borároše, takže tentokrát ty si vlastne šel nástupovku Atilovi a teďka, jestli to dobře chápu, tak Atila bude proti tobě v rohu. Bude asi u Borároše v rohu, ne? Nebo? No však on tam má v ten istý deň zápas. Aha, no jo, tak to jsem teďka já trošku uletěl. já ho mám v té roli vlastně trenéra. Však on jde po mně, on má zápas po mně vlastně. Ale on zvládne všechno, teď on je skvělej, on to odboxuje a ještě odkoučuje Borároše. Jo, no, tak na to jsem zapomněl, já jsem mu dal do těch trenerských papučí, ale on vlastně... Ne, on má po mně zápas. On vlastně taky maká. No tak pojďme si ho teda hnedka zavolat, když se o něm bavíme. Já ho milem strčil do těch trenerských papučí. Pojďme si říct, jaké je formě. Dámy a pánové, přichází Attila Vek. Slovenský zápasník ve smíšených bojových uměních organizace Octagon MMA v polotěžké váze. Jeho domovským klubem je Spartacus Fight Gym v Trnavě. V roce 2013 vyhrál titul organizace Bellator MMA. O 7 let později se stal vítězem zápasu století, když v prvním kole nokautoval Carlose Vemolu. O Attilu Vegovi už vyšla kniha a byl o něm natočen dokumentární film. Na Slovensku vyhrál i anketu fanoušků Sportovec roku 2019 v neolympijských sportech. Právě přichází Attila Veg. Zdravím. Taky tě zdravím, ahoj. To bráško, páči sa ti. Já, ty jsi teda kamarád. Minule jsem dostal od teba, já. Přinesl jsi mi takovýhle dáreček. Ano, aby si mal, víš, teraz máš troška volno. Mám malinko volně, ty to znáš, ty Petri. Máš dlouhý roky volno. Čau. Pánové, já jsem si teda pro vás taky ale připravil, protože oba budete mít zápas vítězný pití něco tak, pořádného, tak, víš, tak, ne, tak, takovou neborovičku. Děkujem pěkně. Tohle to je vítězný drink, děkujem, až vyhrají zápas. Já tomu pevně věřím, i tobě věřím, že vyhraje zápas, že porazíš díky, bro. Jeho svěřence a tohle je vítězný. Vodka, ty kokos, ale já nepijem. Že co? Já nepiju alkohol. Po tréninku. A tam není alkohol, tam není alkohol. Tam není alkohol, to je... Však je tu napísané, že vodka. A to je taká vodka, len víš. No dobré, díky moc. No, tak to bude tvýmu týmu na oslavu. Tohle to je vítězný pití, no. My jsme vlastně se tady... My se potkáváme na hodně akcích, ale jako kdyby v nějakým pořadu programu od té doby, co jsi mě nokautoval, potkáváme poprvé tváří v tvář, jo? A já jsem u toho, to je si jo, pořád se to špatně kouše, to je to už dlouhá doba a pořád se to špatně kouše, no, ale konečně... A právě, že je to popiči pocit. Jo, no a teď jsme u toho, protože vlastně já jsem se nad tím tak zamyslel a všichni říkají, jaké já jsem jako kdyby trash talka, že jsem do tebe ril. A že já jsem, a jaký ty seš slušný ujo tam z Maďarska, nebo vlastně z Gabčíkova. No a když jsem si projel jako kdyby internetem, to jsem si aj musel napsat, to jsem ani nevěděl, že ty seš takovýhle hovado, tak ty všude píšeš, já jsem ho znal i předtím, že to je úchyl na ryby, pavouky, klokany, všechno, ale od doby, co jsem ho trefil, tak se změnil, si myslíš, že je Ace Ventura, ty vole. Tady klidně do mě může rýpat, ale co z toho má, před naším zápasem do mě taky rýpal a pak lízal podlahu.
A tady je těch výčtů, jako Marpo má v thajském boxu 9 zápasů, je velmi šikovný. Karlosův box to je katastrofa, to vidí like. Marpo určitě ho porazí, favorizoval bych ho a tak dále. Ale víš, to jsou tě noviny. No, ty jsi to určitě nikdy neřekl. Já, toto, Karli, to tebe. Co si pážem? Co si pážem? Já! Právě proto hovorím, že ti novinám nemůžeš věřit. Jo, takhle. Toto by som o tebe vyprával. Tak. Ty si mi zmenil život, ty blázen. To by to... Já tě milujem najvás, ty blázen. Na to se napijem. Já vím, že ty piješ to My Protein Stein Fit For You a Bůh ví co, teď ti dám nějaký pořádný pití. Protože tenhle ten zápas musíš vyhrát. Já nechci, abys do té odvety až budeš šel jako by po prohře zase jako minule. Musíš jít ve formě. Ale přesně tak, děkujem pěkně. Tak, na zdravíčko. Vítěznej drink. Tak, dáme si. Není to špatný. No, vidíte, no, to pecka, ví? Ano. Domluvíme nějaký, takže... domluvím nějaký sponsoring s Extrafitem. Pořádný tak. No, jistě. Dobře, to potom pokecáme. Ale tak, jak hovoríš, že ty mi fandíš, teraz to vážím si to velmi, vieš, lebo já, jak ti hovorím stále tebe, že já jsem tvoj najvernější fanušík, jak všetky zápasy vyhráš, nebo kým vyhráváš. S Pirátem? Komu budeš fandit, až půjdu s Pirátem? Ale teraz nejde s Pirátem. Ale půjdu. To bude moje motivace se vrátit do života. To bude moje motivace jít zpátky. To zase, tam je troška pre mě jakože ťažší, ale až tak není ťažké, lebo Pirát je moja rodina, víš, takže to je. OK, a komu budeš fandit, když půjde Marpo s Gáborem? To je těž... Sorry, mluvám. Ne. A to jsem... Já měl v hlavě toho Marpa, jak tady píše, že by mě Marpo porazil. Ty s tím souhlasíš, že by mě Marpo porazil? Co to je? Tohle, jak jsem si to přečetl, tak ho mám furt v hlavě. To kde jsi čítal také to? To všude dáš... Na, nevím, kdo to píše, tak je to věci. Atila Vek. Atila, všadě jsou takéto věci, to neočkůvají hovadiny. To jsou bulvár. To mám radu, že jsme si to vyříkali. Tak nech vyhrá lepšie prípravne, to sú také otázky. No to otázky. Je taká vec, vieš, že to sú také otázky. A hlavne to si hovoril, že Gábor u mňa trénuje. Ja som ho nevidel 2 roky. Vieš, fakt? Už, jasné, aj keď sa trénoval na posledný, aj predposledný zápas, som ho nevidel, aj na tréningu nebol u mňa. A vlastne ja som... A bol som nie v rohu, nebyl? Bol som v rohu, lebo ma poprosil, proste od samého začiatku som tam v rohu, ale ja som stále s ním tak, že ani neviem mu, čo povedať tam v rohu, lebo ho nevidím na tých tréningoch, chodil k Iliovi a tým pádom hovorí som Iliovi, že ja tam tie moje maďarské veci povím, lebo on to rozumie, ale takže zle. A druhá vec, že Patrik vlastne maká na ten zápas a to je pre ňoho brutálna výzva, lebo ide s profesionálnym športovcom, tým, že on má, ja tam nazvať, Fight Night Challenge, takže pre ňoho je to brutálny challenge. A práve, že pozerám to, že jeho cestu a teraz Gáborovú cestu, proste ja si myslím, že ten Gábor troška ho podceňuje, že nevidím, že ani na internete, že nejak maká, lebo chce ten zápas vyhrať. Na druhej strane, že Patrik má naozaj ambície vyhrať ten zápas a dvojfázovo trénuje, aj keby naozaj nemusí. Takže, jak hovoril Paťo, že nech vyhrá ten lepší a tak to aj mám v hlave. V čem to je, že si dáváš takovýhle veľký výzvy, víš? Protože mohol bys najít nejakýho ako kdyby repera nebo frajera k tomu věku. Marpo byl velká výzva, protože měl několik zápasů. Borároš pomalu ještě větší výzva, protože těch zápasů má 10x víc pomalu než ty. Že jdeš vždycky do takovýchhle velkých výzv. Lebo keď si dám ľahkého, tak budu vyprávat, že dal si slabší. No, tak oni to budou vyprávět stejně. Ty s těma hejterama pracuješ víc než dokoliv jiný. Oni budou vyprávět a Borároš už nevyhrál za 2 roky ani jeden zápas. To nevadí, ale můžem povedat, že chlapci, že začal jsem s boxem v 40. Já to chápu. On je opravdu tvrdý soupeř, ale problém u něj je, že když s ním prohraješ, tak lidi budou jako kdyby hejtovat a když ho porazíš, tak jako já si myslím, lidi budou zase hejtovat, že on je z formy. Víš, jak ty lidi prostě... Ale právě, že na jeho, na on nemá čo ztratit. No to jsem ti povedal, že jak je tam pěkný zápas, tak morálně jsem vyhrál. Teď jsem jako, když jsme zápasili my dva, ty jsi taky neměl co ztratit. Tomu, že vyhraješ, tomu jsi nevěřil ani to sám. Já jsem máčo, Toto... Do to sedlo. Nie, on nemá čo stratiť naozaj, lebo ide športovcom a keď urobí tam výborný výkon, tak išiel s profesionálnym športovcom. Keď aj vyhrá ten zápas, tak vyhral s profesionálnym športovcom. A keď prehrá, tak prehrá s profesionálnym športovcom. A na druhej strane Gábor, keď už vyprávam o tom, že je profesionálny športovec, tak vlastne ide uvozovka s reperom, nejde športovcom. On tento šport začal robiť pred 4 rokmi, takže ten progres má úplne že obrovský a on je ten, ktorý naozaj môže stratiť. Já myslím, že hodně lidí teďka sledují, že ten zápas s Gáborem má velký příběh. Přesně jak ty říkáš, jo? Je to sportovec Gábor x zápasů, ale možná lidi úplně nezaregistrovali,
ten tvůj zápas má obrovský příběh, protože vy to máte jako kdyby jedna jedna v Bellatoru, jednou si titul díky tomu získal, jednou on ti titul sebral, ať už si myslím, že možná to rozhodčí trošku, že to mohlo jít za tebou a máte to mezi sebou jedna jedna a je to obrovská jako kdyby odveta, trilogie. No, presně a to se možná málo ví, ne? To, že málo lidí to ví, ten ví, čo naozaj viděl ten můj film a tam to bylo vlastně, ale tím, že prvý zápas som vyhral nad ním, ale tak som vyhral, aj povedal som aj vo filme, že proste keď mu vtedy zvihnú ruku, tak môžem byť ticho, lebo proste som necítil až tak, že nejakú domináciu, že mám ten zápas vyhrať. Takže rozhodca mi dali a vyhral som ten zápas, ale v tom druhom zápase bolo to opačne. Že myslel som, že vyhrám ten zápas a proste vyhral on ten zápas. A celý čas sme zápasili proste v stand-upe, ani raz sme neboli na zemi. A preto hovorím, že seberovným súperom, lebo je to MMA zápasník, bol šampión Bellatoru, toľko isto rokov mám, čo ja. A proste mali sme už dva zápasy, jeden vyhratý, jeden prehratý. Takže nejdem do niečoho takého, že dám si pred sebou nejakú brutálnu výzvu, že idem nejakým profesionálnym boxerom, že proste neviem s kým, aby som sa ukázal, ale proste chcem naozaj mať boxerský zápas so seberovným súperom a ja si myslím, že to je asi tá najlepšia voľba, aj s nejakým príbehom. To jsou veliký, veliký příběhy, příběhy na té kartě. Přijde mně, že aspoň teda v Čechách, že to není jako kdyby tak moc medializovaný. Řekni nám k tomu něco, kdo to pořádá, známe pořadatele, nebo jo, vy se na tom účastníte, nebo jo, takže koho to napadlo? Napadlo to, je tam agentura Evensy a zo Spartaku s Jimom. Dali prostě tento nápad. No a bude to 27.12. A myslím si, že koncept je taký, že postavený na challenge alebo nejakej výzve, takže to znamená, že uvidíme tam presne, že MMA-károv, ktorí si dajú box a potom sú tam interpreti, rapery, jak je Flex King a Čistichov, potom tam Lucky. Je Lucky Royale, tam ide s Molochom. Takže je to založené na tom, že známe tváre si tam dajú boxerský zápas alebo nejakú výzvu. Známe tváre aj z prostredia bojových športov. Takže vidíme už, že už naozaj vo svete je to, že už presne. Naozaj tí ľudia sú na to zvedaví, veď vidíme ten Jake Paul a toto, Jake že Paul youtuberi. Jake Paul Woodley, keď išiel trebárs. Proste teraz mám pocit, že sa s tým roztrhol pýtal. Že každou chvíli čím to je, čím to je, že tí repeři a youtuberi, že sa proste do toho ringu ako ryby cpou? Myslím si, že ten Conor McGregor z toho urobil taký velikánský lifestyle. Alebo takto by som povedal, že kedysi bola doba taká tvrdšia. Online priestorom, keď prišli sociálne siete, sa to vymenilo a všetci boli takí strašne chutnučkí, chrumkaví. Že proste tí chlapi začali byť jak babi. A zasa sa to otáča, ten McGregor. Ja mám vždycky pocit, že história sa nejako premiešava a otáča. Ten McGregor priniesol zase akože takú frajerinu do toho online priestoru, že potetovaný týpek, dobre oblečený, to čo proste povie, doručí, potom vyhrá, proste tá cesta nejak. Tak ty. Akorát jednou mne to malinko sa tady Sorry. No a začalo to, ja si myslím, že to začalo určite... To je tá tvoje povestná akušina, jak ty prekládáš za Leoška Kleina. Víš, v Americe, tam je tá tvoja angličtina povestná. Dobre, to ti závidím naozaj, že ty víš brutálne po anglicky, to by som chcela ja. A ty nemůžeš ani brutálně po slovensku. To je pravda. Ty bojuješ se slovenštinou, jak se chci. Ale nevadí, ale keď udrem, tak to víš. No, tak. No, co na to říct, no? Já se budu muset spokojit s tou angličtinou. Tý. Ale chcel jsem ještě k tomu povedat, že vlastně lidé milují, keď si někdo rozdá prostě fight a má na to prípravu. A to je jedno, kto to je, či to ovláda alebo neovláda. Proste ja si myslím, že je to zaujímavé. To máš pravdu. To lidi milujú od pradávna. Už v Římě, za Cezara. My sme novodobí gladiátoři. Ale já jsem spíš směřoval tím, jestli si nemyslíš, že já mám pocit, že jednou musí třeba přijít k úrazu. Mě vyzýval nějaký Mariánek. Dokážeš si představit, že by ho se mnou do té klece zavřeli? Nebo do toho ringu? Počkej, to je psychopat, to by si s ním nemohl. Úplně, ale jednou se něco takového stane a někomu se ublíží, rozumíš? Ne každý se je tam rozhodčí, ne? No tak dobře, snokautuje, že? Víš, ale keby si do něho byl, tak tedy mu ublíží, si myslím. Ale já si myslím, že pokud jsi absolutně nepřipravený a neumíš se bránit, ani aby si zachránil vlastní život, takže to pak budou mít jako kdyby těžký, no. Takže k tomu ta doba směřuje. Najednou si každý myslí, že se umí rvát, jo. To je, kdyby si každý myslel, že umí repovat. To taky tak není. Jo, však já si pamatám ty fenomény, že přišel YouTubing, všetci byli youtuberi. Přišel rap, byli rapery, teraz přišlo, že MMA. A všetci sú MMA-kári, kámo. Všetci sú fightery. Ale nikto nevidí, že naozaj, jak ty a ja, že naozaj už 30 rokov sme v tom. Takže tú cestu nikto neondí.
Ale to som chcel hovoriť, že s týmto proste konceptom, že idú dvaja proste interpreti a rozprávame o tej gale, čo budeme mať, proste oni sú seberovní super, lebo tí chlapci naozaj nemali ešte skúsenosti s tým a nejde, že už mal nejaké zápasy. Proste nemali ešte zápas, trénuje pre seba aj ten druhý a ukážu sa v ringu. A to je aj také, môžem povedať, že také dobré posolstvo, že proste nemusia sa pobiť vonku, ale keď sa ukáže, že je frajer, tak pobije sa seberovným súperom. Takže to môže byť aj taký plus aj pre nás športovcom, že aspoň sa športujú tí ľudia, vieš. Ty si zmínil, že už sme v tom 30 let. Krásna odmiena za to pro nás oba je, nebo aspoň ja tak cítim, že díky našemu sportu sme sa dostali na skvělý místa, kam sme sa nikdy v živote nedostali. Mne sa třeba podařilo dostať na stage českého Slavíka, kde si mimochodem i ty vystupoval. A shodou náhod hnedka po frajerovi, který si říká Řezník, zaregistroval tu řeč, kterou tam pronášel před tím tvým zpíváním. Já jsem byl backstage, jo, takže já jsem vůbec nevěděl, že takže to vůbec tam na sociálních sítích nezaregistroval. Jo, počul jsem o tom, že někdo něco nadával. Všechny zhejtoval, jak nadával. Co tomu říkáš, jaký na to máš názor na toho Řezníka? Že na čo tam išel, když jakože chce nadávat na někoho. No, protože no počkej, na čo tam išel, to zase... Nešeš, tak jakože keď si preberem... Máme si tady video, třeba než začneme pokračovat dál, na čo si tam teda išel ty, když... No ale počkej, keď jdem si prebrat cenu, tak nebudem na to nadávat. Aha, takže ty jsem išel a rozbil cenu? Jo, ale to bylo něco jiné, lebo to nebylo od fanoušikov. Já jsem rozbil cenu preto, lebo samozvaní kritici z, jak keby, já nevím, jaké je u vás najhoršie rádio, trebárs, povedz mi. Nejhorší rádio? No, ne, to ani nebudu znát, protože ho nikdo neposlouchá. Tak si predstav, že dramaturg najhoršieho rádia rozhoduje, čo bude album roka a čo nebude. No a vieš, ja som jo, tu cenu vlastne rozbil preto, lebo som ukázal, že toto celé je fraška úplne. Aha. Vieš. Máte tady to video? Sme připraveni. Legendary. Pozeraj tých ľudí. To tak spadne úplne celé. Kávo. A odišiel si. Však, ale vidíš. Pozri ľudia. Akorec. No tak tím jsem myslel, takže ty s tou cenou nesouhlasil, já jsem totiž myslel, že taky třeba byl Slavík. Ne, Slavíka by som nehodil. Keby som dostal cenu od lidí na základě, které museli hlasovat, tak to je prostě, mi přijde z cesty. Jo, protože on mě přišel, já ho teda vůbec jako kdyby neregistruju, já registruji jenom opravdový umělce, jako seš ty, ale jeho vlastně typický hejter. Měl akorát blbý keci na všechny ty velký osobnosti, které tam byly, jo, taky nesmí zapomínat, v ten večer se připomínal Miroš Birka, Karel Gott, v publiku se dělá Lucie Bílá, Kabáti, Olympik, všichni jako kdyby umělci, on nadával, že to jsou lidi, kteří nic neumějí, to od něj bylo jako kdyby dost prostý. Styděl se za svůj vlastní ksicht? Vlastně, úplně, ale hlavně je to velmi jednoduché v dnešní době, však keď se ti do piče něco nepačí, tak to nepočúvaj. No. Chápeš? Keď se ti nepačí můj kanál, tak ho neodoberaj. Ne? Keď sa ti nepačí môj Instagram, tak ho nesleduj. Presne. Jakože nechápem, že niekto má potrebu nadávať na niečo a ešte si zobere cenu a vieš, však pozri sa, každý má nejakú svoju cestu, je si zodpovedný za svoje činy. Hotovo. Vieš. No, ten jeho výstup sa mne ako kdyby na Slavíku moc nelíbil. A když už som si myslel, že nic horšího tam nemůžeme vidět, jak tam nastoupil pan Janeček, který tam začal recitovat o očkování a neočkování, co si myslím, že je každýho věc, než aby znásilnil takhle Slavíka a vlastně ve svojí vlastní show si prosazoval nějaký svůj názor. Takže tak. Jak ty seš dalece teďka přípravě? Jdete nějakou váhu nebo jdete těžkou váhu? Jdete bez limitu? Dohodli jsme se na 95. 95? 95 a teraz to máš to dělat, víš? A vieš čo? Čo to mňa rýpeš? Ty koľko máš? Taký bych měl zadelať. No. Ale dobre, a ty máš inú gen, ty si nabitý stále, more, ty nebudeš tušný nikdy. Ja som vyššia tehotná gorilka, keď sa opustím, ale to je iné. Ale mal som v lete 114, troška som sa opustil, lebo Atilka má rád také špinavosti, víš. A tým pádom som mal naozaj... Papej extra fit, tam máme i spalovače a všechny tyhle věci. To ale ja som z MyProteinu spokojnejší. To jo? No jasne, no, není to vidieť, ja ti v tichosti dám, ale potom uvidíš, more, neboj sa, na pracenta. A už som shodil 10 kg, tak teraz mám 104. No, to už je levou som zadní. Som spokojný, no. A ešte tých 10 kg to akože urobím pohode, ale mám naozaj dvojfázové tréningy, máme tam šikovných boxerov, vieš, v gyme,
strašně veľa boxujem tým Miškom Plesníkom, čo je reprezentant, má 300 boxerských zápasov. Tak vy máte v gymu plno šikovných kluků. No, takže veľa, naozaj sa sústredím na tie ruky a tam sa cítim komfortne, veď vieš. Jo, jo. Mně se ještě jednou povede, já tě do té svojí komfortní zóny tak jednou vemu. Ale se... rok jsem počul, že to mám na rýpeš do mě, tak troška se můžem a já užívat. Jo, já mám ti tady číst dál? To byly, tady ještě hodně. Co, ale co to je bulvár, to nevěřím. Co tam toho bylo? Ty taky připravuješ Pirátka proti mě, až se dám dohromady. A to se nebojím do toho, pozor. To se nebojíš do toho? Ne, bojím se to, že dojde to zase a to je pro mě zlé. Co? Je náhodou. Ne, neblázni. To, jak to se stane jednou za 100 let, proto to byl zápas století. Já, to je někdo se trefí jednou za 100 let, proto se tomu říká zápas století. To budeš muset hodně dlouho čekat. Jak moc bys na toho, Piráta vsadil proti mě? Vsadil bys on. Jo? A co bys na něj byl schopný vsadit? Víš, já jsem takový hravej. Hotovost. Hotovost? A vsadil bys na něj, že když ho porazím naši odvetu? Za dobrou hotovost? Ale no, našu odvetu nehráme. Myslím, že tu je Ondro někde, že vybuchne, ne, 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 já jsem právě říkal, sedím. Že když po těch dvou letech, jako kdyby spolu sedíme tady poprvé, že bychom mohli přestat chodit jako kdyby kolem té horké kaše. Ale nemusíme chodit. Jak ty bulváry, nemusíme chodit. Nemusíme. Řekni, kolik za to? Kolik, já to domluvím. Já to domluvím. Ne, pozor, za nějaký procenta. Opravdu, já mám tady plno sponzorů, který by to rádi viděli. Ty máš určitě se sebou taky plno sponzorů z té pražské a slovenské galerky a tak dále, co by to zafinancovali. Řekni tady lidem, kolik bys za to chtěl? To 100 000 euro, 200 000 euro, já, 5 milionů. Nemůžu tak to rozprávit, pojďme jazyk, veď nemám. Proč ne? Peniaze, veď to víš, je zhodná na deň, že ťažké to je, ťažká doba je, korona, všetko. A veď to nemůžeš, víš, že teraz je 100 000, toto hádze, 100 000, veď. Kolik chceš? Já to domluvím. Ale, jen si řekni. Ale najprv musí se dát dokopy. Já potřebuji motivaci. Půjdeš mať motivaci. Když dáš si do kopy ručičku, ale to ti ještě povím, že ani nemusíš zápasit, netráp se s jinými lidmi. Na čo se trápí? Majme len my jeden zápas, připravíme se obi dvaja. Víš, jak zapri. Že s tebou to může být za 10 let? Tybo? Nebude, musíš to je třetí rok. A teraz já čakám na teba, more. Jo, pozor. Sunes. No, teraz se to otočilo. Takže, akože je to nějako rozdebatované, já myslím, že na velmi dobré cestě. A... Ale já bych to mohl dorazit. Řekni to číslo, já to dorazím. Dorazíme to. V budoucí roku už budeš v pohodě. Do konce příštího roku. No, budoucí rok na konci, no. Budoucí rok, jo, tak. Budeš no, to bylo takový napůl maďarský, slovenský. No, sorry. Hele. Český půlka. Hele. Prosinca. Na budoucí rok zmlátím aj Piráta. A to nezmlátíš. A to on nás zablokuje. To byčí, ale nic z nás nezablokuje, prosím tě. Ukáž mu letecký den. Abys věděl, do čeho jdeš. Protože taková věc se stane jednou za stole. Ale boxerský zápas. Na čo bereš toľko to zápas? Já nemám takový lové jako ty. Ty jsi porazil Vémolu. Ale já nepotřebuji právě, že... Já víš, čo žijem? Z lásky. Moje. Jo, z lásky. Lásky. Jo. Energia. Víš, jo, čo? Lidi má tu pozitivnou energii. Víš, čo žiju já? Jenom z toho, když někoho zmlátím. A už jsem dlouho nikoho nezmlátil, rozumíš? Takže to... Taky to vím. Já to nemám tak jednoduchý jako ty, rozumíš? Tak je jenom. Ne. My tě ještě budeme potřebovat. Já jsem se nechal strhnout toho, jasné, toho rozumíš? Vždycky jsme tak blízko, jak on se z toho jako by nějak vykroutí, že všechno bude. Víš, jak dlouho já na to čekám, ty vole, na Vánoce, rozumíš? Počkej, skoro ma zaujíma, že jak to funguje o profesionálního sportovce, který má takéto nějaké zranění a nemá zápas tak dlouho. Koliko si už nemal zápas? No já jsem naposled zápasil v březnu. Zatím. On nemá tak dlouho, já jsem dlhšie nemal. No, ten už... okay. Ale po zranění, počkej, po zranění, že či si myslíš, že či to bude OK? To už nebude OK. Nie, to už to nebylo takový, ale já jsem Terminátor, já vyměním součástky a jedeme dál. Tady je akorát, že já jsem se zase trošku nechal strhnout tím jeho blbcem, že mu... Ono taky mě překvapuje. On má krásný lidi, ne? Všechno jsou pohodoví kluci, Buchinger a tak dále. A pak takovýho blbce, jako je Pirát. A ne, on je těž pohodový. Jo, to jsem si nevšel. Ale ten mě zase tak nakopnul, že jsem chtěl makat, bohužel trošku dřív, než to šlo, až zase mě zbrzdili a nechce mi to prostě přijdu, ten normální triceps. Ale to jsou prostě problémy, kterým asi každý fighter projde. A myslím, ale si, aj že, můžeš, či... aj troška. No jo, ale víš, že ty, keď jíješ vlastně cez bolest, tak se to nehojí tak, jak má. Vieš, no, to mě teď už nemusí říkat, teď už to vím taky. Teďka už nic nedělám,
zkouším, jaký má život Atilka, sedět a nic nedělat, akorát ho nemám tak bohatý. Taky budu muset začít žít z lásky. Vybavím ti najprv my protein, jak si máš do 20 dáš do kopy, lebo vidím, že no nechcem nič hovoriť. Budu muset tak experimentovat. Užívám si otcovství, to vy dva si taky užíváte. Ano. Tebe taky teďka čeká druhý? Ano. Nechali jste si říct, co budete mít? Ano? Dceru. Budeš mít dceru? Hovoril, no jasné. Takže kluka a dceru? Ano. A já mám dceru a budu mít, třeba to bude mít naopak, třeba kluka, já jsem to nenechal říct. Aha, okay. Já se chci nechat překvapit, okay. Víš? Okay. Tak. Takže mě to čeká. A vy máte termín, všecko naraz máme, ozaj, lebo aj minulé. 1. prosince, no. 1. prosince. My jsme byli 2. a říkám 1. Prosím, já mám rád. Co? December. Tak je, idem. Kam? Teď jsem se ti chtěl zeptat, jestli ty taky plánuješ 2., když my jsme napřed. Tak ono, víš, plánovat, jako... jo, určitě, jo. Nechcem, aby byl můj syn jedináček. Já to vždycky vyjde po zápase, když slavím. Vždycky mě to vyjde po oslavě zápasu, že to prostě takhle vyjde. No a teď už jsem rok a půl na zápas. Ostrý, tedy jsi taky ostrý. No, to nevím, jestli ostrý, ale po tom vítězství s tím pásem na rameni mám hodně sebevědomí, víš? Řeknu, lásko, dneska by to šlo. No a teď už jsem rok a půl nezápasil, takže žádnýho potomka jen tak nečekám, no. Ale na odvetku s tebou, po vítězství vystřelím takovýho kluka, bo to všichni budou koukat, no. To bude bojovník. No a chtěl jsem se ještě zeptat, ty jsi mu vlastně naspíval krásnou písničku, Attila. Jo. Byli jsme tam traja, aby to nevyzeralo, že iba já. Ale celkem povedený klip. Koho to napadlo? Napadlo to tebe, nebo kluci přišli za tebou? No právě, že to bylo velmi spontánně, že to urobil ten PAT. Ano, PAT Mega, prostě mi poslali takovou jejich verzi, ten začátek, jak toto zpívá. A já jsem hovoril, že vlastně dobré bylo, keby aj Paťo tam do toho já zpíval, lebo vlastně oni tedy robili spolu. A oni se dohodli a on dal ten záverečný text. A... To je velmi spontánné, veš, prostě, keď se nějak spolu a vzniká hudba, se kreuje, tak... Stačí si vypočuji iba beat a som si povedal, že wow, že tak toto je silné. Tak som tam dal slovu a bolo. Když mluvíš tak dobře česky, stvořil si někdy nějaké rap česky? Máš českou hudbu nějakou? Moje jméno je Luciano Pavarsty. Můj úsměv spotřebuje nejvíc zubní pasty. A dělám, co dělám, nikdo mi furt nevěří, že dávám si mikrofony k večeři. Dobře. More. A to jsem já nestvoril. Ne? To je chaos. Jo, to je chaos, jo. Takže to si poslouchal za mladou. A takže nemáš žádnou písničku v češtině? Nemám, tak nebyl důvod, víš. Já jsem se presahoval vlastně. Já bych ti právě dal důvod. Mě napadlo, že když si stvořil pro Atilku, kdybyste pro mě udělali něco v češtině, víš, že bych to poprvé v životě změnil nástupovku. Ale to musím já to najprv potvrdit, či to můžu. Atilka je tvůj nový manažer. Víš, že by to s ním trošku zacloumalo, až bude český song a on bude v tom modrém rohu samozřejmě, že jo? No. Ty miluješ je rohy. To by se ho neurobil, tak my jsme jako svojím způsobem, já jsem se k bojovým športom dostal aj na základě, že jsem se s ním stretol a on ma utvrdil, že môžem chodiť tam do toho ich gymu a proste dávať si s ním tréningy a potom nejak som si to zamiloval tak, že proste pokračujem ďalej, vieš. A teba rešpektujem, ako obdivujem, ako keď som chodil sem do Čech, keď boli tí XFM, tak si to tam drtil. No, prostě. Tenkrát ještě jo, než mě tady kolega vypnul, ale I'll be back. A tak to je sport, jako ne? Jako správnej terminátor. Ty to bereš jako sport, já to mám jako životní poslání, já z něho neznám, rozumíš? No dobré, ale... Spýtam sa ťa takú vec, ak sa môžem spýtať otázku, že keď si ho treštolkoval a on stále na to neodpovedal, že či si už niekedy necítil ten svoj, že prepal, že to už je moc dáva, že ja proste si nemôžem dovoliť prehrať, že či si už necítil, že či už je to moc a že môže sa to stať. Ja si to akoby nepřipouštím. Ja nechci, aby sa stala, ja si fakt akoby nepřipouštím, pretože to je základ neúspěchu, když myslíš na B nebo co by se mohlo stát. Já jsem fakt věřil, že vyhraju. Ale to se může stát, lebo je to sport, ne? Já jsem o tom byl přes... Jako stát se to může, ale když se ti to nestane XX let, tak si to člověk jakoby nepřipouští. A nesnažím se vlastně jít do zápasu s tím, že se to může stát a když prohraju, tak se nic neděje. Děje se. Já jsem tím ztratil hodně a Attila to získal hodně. U nás ty prohry, víš, když nic jiného jako kdyby nemáš, plán B, já ho nemám, ty máš plán B, ne. Tvůj plán A je zpívání. Tohle je něco navíc. Ale já když prohraju a ztratím všechno, co jsem jako kdyby budoval, tak já ten plán B nemám. Já jsem si ho nikdy nedělal. A ještě má strašně zaujímá taková věc, že ten stardown den předtím, jak se tam Attila tak na těma natlačil, tak zrazu jsem cítil, že nějak... Ne, to jsem i dneska chtěl probrat, protože v tu chvíli lidi si myslej, jako kdyby, a on právě byl celou takovou pasivní,
A on jako tak začal jako řvát, já jsem tak v duchu říkal, jsem úplně v klidu. Okay. Říkám, ty si myslíš, že mě s tímhle tím můžeš zastrašit, okay. A to samý Attila. Okay. Ty víš jako velký bojovník, stalo se ti někdy, že by na tebe někdo přišel a udělal a ty jsi řekl, ty vole, to je ale frajer, to se nestane, to se prostě nestane, že by na tebe někdo udělal bu a ty se zlek. My jsme oba warrioři. A v den zápasu? A v den zápasu tam... Ta nástupovka a všechno? Ta nástupovka to bylo normální, já jsem se právě snažil těm lidem ukázat, že jsem naprosto v pohodě. Okay. Já jsem přesvědčený, že vyhraju. A o čem jsem přesvědčený, nebo já to prostě vím, když se na ten zápas dívám zpětně, on mě vypnul už tou první ránou, ne tou poslední. A já si to myslím. On jak mě trefil, já jsem byl out. Ale jsem natolik velký magor, něco jako ty si vstával. Já jsem neměl to, aby mě lidi počítali. Já jsem jenom chodil... Že jsi se nezlomil. A já jsem nevěděl, kde jsem. A prostě jel jsem jenom autopilot, zkoušel jsem hodit. Už jsem na to neměl sílu. Ale já jsem to cítil, že proto jsem tě chytil. On mě tou první zlomil o očnici, oční sokl. A co si myslíš, more? Zlomil. To je teda se robíme, že toto. Jasné. To se počkej, stane. Má asi to zlomané. A jasné. Ty vole. To se stane jednou za 100 let, že jsem očekal, že přijde zleva, přišel zprava a já mu do té rány jsem si samozřejmě pomohl. Jedno a já jsem byl out a pak už tam chodím jenom jako zombie, tak jak lidi říkají, že jsi nic nedělal. Kam more, já jsem v tom zápase nebyl, jak jsem mohl něco dělat, když jsem byl out. Ta poslední, to už byla jenom třešnička na dortu, to už mě jenom líznul, to by nenokautovalo nikoho, rozumíš? Já jsem byl načatej z té první rány, jo, to nebylo z té poslední. Ale to akože já povím, že já jsem cítil tu prvou ránu, víš, a potom jsem už mal sebavedomě. Přesně tak, on už byl na koni po té první ráně. Já jsem to cítil, víš, musel jsem se kontrolovat, aby jsem se neosprostil, víš, ale já jsem tam cítil, že mám sebavedomě, že já jsem zkoušel otočku. Víš, kopačku, čo nevím, ani kopat tu nohu. Tam mě to málem vyšlo, ale furt jsem byl jako kdyby v tom autopilotu a už jsem nevěděl, a dokonce, když ten zápas skončil, tak já jsem vůbec nevěděl, že jsem byl vyplej. Já jsem trenérům říkal, ne, pak když se na to dívám zpětně, trenéři až potom mi řekli, kámo, ty jsi byl vyplej. O tom jsem ani nevěděl, to se jen tak stane, no. Kam někdo má hol štěstí, no, někdo na to musí říkat 3 roky. A to jsem zacítil před tvojím zápasem, takže já jsem tě zacítil ten pocit, víš, takže vím, že o čem rozpráváš. Fajkrom, keď ma vypol, vieš. Takže vieme, že o čom vyprávame. A to som chcel s ním povedať, že proste to je takýto šport. A ten deň som mal ja svoj deň. Takže keď si išiel ove nástupovku, všetko si bol ty, Carlos, úplne si sa cítil To mě na tom mrzí nejvíc, protože jsem byl v nejlepší životní formě. Okay. A teďka to zažívam a cítím u Michala Martinka. Protože on byl teďka v taky nejlepší životní formě. Do zápasu se ani nedostal a prohrál. Jo? Okay. A já jsem byl v životní formě a do toho zápasu jsem po 10 vteřinách dostal bombu. Okay. Ani jsem se do něj nedostal. Víš, já jsem několikrát v životě prohrál. S lepšíma frajerama. Ale víš, jak tě mrzíš, prohráš s někým, kdo není lepší. No. Ale nejdeš to, moje to myslel. Proto tak si tu odmetu. Já už jsem moc krát prohrál, na můj vkus až moc, ale s lepšíma frajerama. Ale Attilka má jednou štěstí. Dobre, ale musíš uznat, že byl fakt připravený. No tak byl připravený, jo, jasně. Ale furt vím, že jako není lepší. Takže a co jsi blázen, já nejsem lepší, more. Máš jedinou šanci, abys to dokázal, ale pojďme dnešní. Ale já jsem to už dokázal, more. Co mám ještě robiť? A tak Newtona už si taky porazil, když s ním po třetí, more. Ale on jedna je. Víš, no tam, ale jedna. Tam, jedna. To taky bude lebo jedna na brášku. Já s tím jsem aj nechcel, mal jsem ten titul a on se tam toto zahondil. Ty nikdy ty odbety moc nechceš, ale Dalátor byl chytrej, ten tě měl upsanýho. No. Ne, jak Ondra Novotný, ten to posral, že jo? Protože vždycky, jsme byli na tom jednání, tak hele, až tě porazím, dáme si to i Bratislavy. Jo. Lebo já jsem taky, že jak ty ještě tomu povím to, že ty máš furt len verziu, že a já mám verziu B. Vieš, v tom, že proste ja ten zápase, čo som išiel s tebou, ja naozaj som nemal to v hlave, že určite sa zobijem, určite zabijem toto. Ja som mal naozaj v hlave to, že aby som tam ukázal to, čo naozaj tej príprave urobím a nech urobím brutálny zápas a brutálny výkon a ten výsledok to ukáže sám. Keď prehrám ten zápas, prehrám, tak to má byť, keď vyhrám, vyhrám ten zápas. Takže naozaj mal som variáciu B. Nebolo, že idem tam a zabijem ťa. To je tak reálne. Lebo keby náhodou prehrám, tak viem s tým žiť, vieš, lebo ty si hovoríš, že ty nevieš s tým žiť, keď prehráš, takže obesíš a hovorím, že máš tam... Záleží s kým, záleží s kým. Ale nejdeš už more s kým, more se mnou, najväčším kaprom, dopíš, povieš, no. No, a hovoril som ti, že u nás stále máš miesto v gyme, môžeš tam dojsť stále, vieš. Porávať ručníky třeba, ne? nie, ty si bol ako vedľa mňa takto, jak prvý človek. Tak, ale...
Ale však... Lebo ešte druhá vec, že vážim ťa extrémne, jak športovca, jak človeka, čo si urobil pre tú scénu a čo si urobil pre náš zápas. Lebo to... Úplne. Jasné, že... To sa ja jem hovoril, keby nebolo teba, tak to není tak vyhajpované. Vieš, takže ja to vážim extrémne a... Ja si nemyslím, že by som bol dlžný ti s niečím, víš, že s tou odvetou, lebo ja som vyhral ten zápas, ty si bol ten dominantný, čo chcel ten zápas, čo hovoríš, že ma porazíš, ja som vyhral ten zápas, lebo som lepší, ale nevadí pohode. Ja nikam, že mi dlžné, ale ja k nemu měl samozrejme nejaký respekt, největší vlastne slovenský šampión a proto ja som se třeba s Ondrou Novotným ani nebavil o tom, když mi řekl, hele, a ty lásice pro proře, ty máš 11 výher v řadě, měl bys jich v červeným rohu, seš doma, ale on je s náma díl, nech ho jít v modrým rohu. A neřekl jsem ani slovo, OK, Atilka, velký šampion, ať jde v červeným rohu. Ale u Piráta to neskousnu, ty vole. Pirát má ještě teplou ale on má titul, doby. More. Ještě ale mi prosím tě povedz, Ten titul mu dal, ten titul k tomu přišel jak slepej k houslím a je to doma, je to doma. Ten má sranda titul, proto jsem to neskousl, já ten respekt okay. Pirátovi nemám. K němu jsem ho měl a neřekl jsem ani slovo. A řekni mi prosím tě, keď prehral s Cvikrom, tak si povedal, že co? Že... Já jsem z toho byl dost zklamaný, protože já mu vždycky jako fandím, protože aby to mělo nějakou váhu, já jsem se bál, že to lidi nebude zajímat. Jo, takže z marketingového hlediska si zbodal, že... Já se nejen z marketingového, i lidsky, já když on půjde s cizincem, já mu vždycky budu fandit. Okay. To je jako lidi třeba nechápou, já mám opravdu rád ten sport, jo, a nejlepší příklad na tom, když o něm nerad mluvím, je třeba tvůj soupeř od Piráta Kinsel, já ho nemám rád, to si o mě ví. Ale když zápasí v cizině a jde třeba o titul KSW, já bych chtěl, aby vyhrál, protože to je dobrá reprezentace pro český MMA. A čím víc těch titulů budeme mít... A teraz komu budeš fandit? Jo, Pirátkovi samozřejmě. Aha, Pirátkovi náš. Jistě, já budu zvát, já budu v první řadě, protože já mám s Ondrou teda domluvený, tam mě to neuteče jako s tebou, že ať Pirát vyhraje či prohraje, můj comebackový zápas, doufám, pokud to povede, bude s Pirátem. Ať Pirát má titul nebo nemá titul. Já když mám něco začatý nějaké, já bych to rád dokončil. Takže s Pirátem jdu, ať se děje, co se děje. A samozřejmě bych rád šel, kdyby byl šampion. Takže já mu budu fandit velice. Nakolik si myslíš, že to je reálný, že toho Kinsla porazí? Víš čo, právě to, že je to reálné, lebo tím, že naozaj nepodcenili jsme tu přípravu, lebo věděli jsme, že jde s tebou. Se silným soupeřem? Silným, ano. Teďka má slabšího? Nepovedal by som, že slabšieho, ale komplexnejšieho. Komplexnejšieho, áno. Komplexnejšie, ale nie je slabý on. Silový, lebo aj môžeme povedať, že aj ten zápas s ním, čo si išiel, vieš, že bol to dominantný si bol, ale na konci bol si chytený. Vieš, že on bol najbližšie k tomu, aby ťa porazil z tých, asi myslím, že zo všetkých súperov. On bol najbližší, nie? Mám pravdu? Je to možné. Okrem mňa, jasné. On bol najbližší k tomu. Takže je to, a hlavne ten posledný zápas, čo mal KSV, išiel naozaj o titul veľmi silným súperom. Takže on, a hlavne, že už poznám strašne dávno, ešte mali sme aj zápasy na Hellcage, on má zápas Šlemenenkom, čo prehrál proste na body, vieš, takže on je naozaj skúsený zápasník, ale Pirát má teraz naozaj brutálnu prípravu. Nebudem to hovoriť, že v životnej forme, lebo každý hovorí, že dneska som v životnej forme, kto má nejaký zápas, ale naozaj, že odtiaľ to, keď začal tá príprava, je tu. Takže už naozaj tá čerešnička. Ja vždycky, chýba. Když som šel do zápasu, tak som bol po nejakým zranení, v tej životnej forme som nebyl. Aha. Jednou som bol v životnej forme, to s tebou a jak to dopadlo. Takže tie životné formy nie sú vždycky úplne základ všeho. A predstav si, že keď bude odveta a nebudeš v tej životnej forme, čak... Tak tie zbyl jak psa. A... Porad to, vyexujem to. Vyexujem to teraz. ty si třeba spároval s Pirátem? Někdy v ringu? S ním ne. Ale jinak spároval s všetkými chlapcami. Koho povieš, MMA scéne, všetkými. Či Lajos, či Deák, či proste... So Štrbákom, vlastne so Štrbákom si myslím, že najviac asi. Najviac, ja chodil na tie spoločné tréningy. Jak skončil s Marpom zápas, tak som proste pokračoval ďalej. Ja som si dával iba sparingy, pretože ja som to mal ako životný štýl, že máš robotu, teda je nejaké moje hobby. A tam som mal taký pocit, že športujem, že je nejaké kardio a že je to niečo chlapské. A že proste premýšľaš, lebo ten box není iba bitka, že sa postavia dvaja a bijú sa, ale proste tie uhly a všetky tie veci, že strašne ma to naplňa. Ty celoživotne sportuješ, ty si vlastne i vesloval. Kámo, som... práve, že ja som... Poopravím ťa. Ja som do 20-ky robil kanoistiku, breakdance, gymnastiku a všelijaké tie akrobačné, takéto všelijaké veci. Potom sa strašne vyžral. Čiže v 30-ke som mal akože úplne, že ja neviem, okolo stovky. A pamätám si, že nejak okolo roku 2011, som mal vyše 30, už som si hovoril, že moja podstata života bol odjakživa pohyb,
tak jsem začal zase jakože nějako športovat a v 40 jsem mal úplně, že jasno, vyšel jsem do toho Tajska, iba tak vždycky jsem si povedal, že po celom roku půjdem v januári, v lednu na dva mesiace prostě do Tajska, kde budem zdravo jesť a budem športovat. Tam jsem začal takže s tajským boxom. Prišiel som po mesiaci domov, zoznámil som sa s Atilom a mal som jasno, že toto je moja láska, druhá, pohybová. V jakém životním období si dělal krupiera? Ty si byli krupier, ne? To si dělal hodně zavládá. Krupiera som robil, že od 97. do 2005 a potom vlastne som skončil preto, lebo moja repová kariéra nejak rástla a povedal som si, že idem skúsiť sa živiť repom. Pretože vtedy nebolo bežné sa živiť repom, ale som to skúsil a živím sa tým doteraz. Jo. A vlastně to krupiérství, nemáš nějaký silný parťáky, jako kdyby kasíno, že točíte klip v kasínech, nebo jak, že jsi s tím spjatej, nemáš nějaký velký partnery, co se týče tohohle, nebo to už je úplně za tebou? Já si myslím, že už je to za mnou a že v dnešní době už kasíno není tak, jak kedysi. Už to není, co to bývalo. No, lebo tak dneska jedou hodně ty online hry a tak dále. Jo. To bylo jakože taky, jak bych povedal, 90. roky bylo, že keď padl Comanche, tak všetko toto, co přišlo zo západu, tak ľudia si tým prechádzali, že tým gamblerstvom a týmito vecami. Takže ja som bol v tomto období, kedy veľa ľudí tam poprehrávalo majetky a takéto. Akože, že dneska už... Dneska musí lidi hrát s rozumem. Presne. Tak myslíš, že než to dneska rozpustíme, že se dohodneme nějak na té odvetě? Je tam něco, s čím bych mohl pomoct nějaký dohody? Nechceš nahodit nějaký číslo nebo datum, kdyby tě to zajímalo? Ty ne, to já všechno vybavím. Ty nebudeš v kludě. Kde se dávat dokopy a já bych se pak dal dokopy mnohem rychleji, ty už to vybavuješ dva roky. Ne, bude to všechno, ale naozaj to je na straně. Ale nehovoríš na straně OKTAGON, lebo hovorím, že jsme na také pointi na 80% cesty. Takže to je dobré. No, to není zlé. Lepší, než to bývalo. No. Tak mě napadlo, jestli bys, když ses tak ptal na ten Sterdam, jestli bys si to nechtěl zažít, že bys nás, kdyby náhodou moc řádil, že by se postavil mezi nás a že bychom si dali první odvetní Sterdam. Co ty na to? Aby to jako potom bylo vážno, aby o tom lidi psali. Pojďme na to. Z které strany mám být? Modrý roh. No. Já mám levou špatnou. Dneska modrý roh. Som tu host, tak respektujem to. Stojím tady, alebo tady? Kde chceš. Tak počkaj, nech to vidí ľudia. A teraz ten Sterdam, užijem si to. Cítíš, že by se posral? Jo? Do roka a do dne, kamaráde. Do roka a do dne. Do roka a do dna, no. Maximálně. Maximálně, dobré. Okay. Počkaj, troška tě namerám. Já myslím, že už mě poutvareně naměřila, že až. Děkuji ti. Díky. Pánové. Díky, bro. Děkuji, že zrovna.